stavby jsme se nedostali jako zastupitelé do nějakého problému, ať už obchodního nebo trestně právního, protože ty pozemky mají nějakou hodnotu a smlouva, která už byla podepisovaná, respektive i podmínky fondu, který na to dával peníze, nebyla tak explicitní dle názoru právníků, že by tam nemohlo dojít nějakému sporu. Takže v tuto chvíli byl návrh toho usnesení, že neschvalujeme ten převod. Já potom ještě jsem navrhoval doplnit do doby rozhodnutí soudu, aby jasně bylo deklarováno, že čekáme na ten soud, aby pak jsme teprve rozhodli. Teď jsme se dohadovali ze zástupci družstva, co by se stalo, kdyby, ať soud rozhodne na jednu nebo na druhou stranu, tak v případě, že by nějak rozhodl, co by se dělo, tak jsme vedli k tomu nějaké jednání, ale myslím si, že asi dobré bude, když dám slovo i zástupcům družstva, abyste slyšeli ten názor jejich zástupců nebo právníka, který zastupuje družstvo. Z druhé strany, abychom se skutečně kvalifikovaně rozhodli, ale chtěl bych, aby zaznělo, abychom všichni věděli, že zájem v zásadě máme společný. My se prakticky lišíme, jak to udělat, v tom se možná lišíme, a ne v tom, jestli chceme nebo nechceme. Takže teď asi, když nemám nikoho přihlášeného, dal bych slovo tady přihlášeným zástupcům družstva. Děkuji, máte slovo. Dobrý den, chtěl bych vážení zastupitelé, vážení pane starosto, já jsem předseda družstva Petrov Běha. Dovolte mi, abych stručně seznámil s projektem výstavby bytového družstva Rutavská. Kolem roku 2000 vzniká projekt, který měl za úkol uspokojit bytové potřeby občanů ČR, částečně v Praze 13. A tím ulevit pořadníků na obecní zelený výbor. Město projekt inzeruje i v lokálním časopise Stop, deklaruje v druhém článku písemně převod do osobního vlastnictví po 20 letech. Připomenu, že ta doba je přibližně 3 roky po krachu nevelně známého A systému. Připravovala se tedy výstavba s přistěním státní dotace, která měla hodně přísných podmínek. Spolúčast státu respektive měl zárukou úspěšné realizace. Podmínkou dotace bylo spoluvlastnictví poměru 60% družstvo, 40 město. K tomu poměru se také začalo vykupovat pozemky od restituenta pana Kubra. Město do projektu nevkládá žádné vlastní pozemky, průběž přispívá na ně formou půjčky bytovému družstvu. V průběhu realizace dochází opět ke změně dotačního programu. A stát požaduje majoritní podíl 51% města, pravděpodobně z důvodu velkého tunelu zlomovci. Tomu se město i družstvo přizpůsobuje. Na jednání Rady městské části v listopadu 2001 se domluví podmínky, jak se z podílu 40% stane 51%. Původně si mělo město půjčit od družstva finanční částku odpovídající 11% celé investice. Nakonec se domluví, že se nebude financovat formou půjčky, nýbrž daru družstva městu, který po 20 letech město dá bytovému družstvu zpět v rámci vypořádání sdružení. Domluvají se další podrobnosti, družstvo prověřuje správu nemovitostí, nese náklady i výnosy, což znamená, že i to město přispívá na, že i město nepřispívá na údržbu nemovitostí, ani nevybírá nájemné. Město může určovat výši nájmu všem nájemníkům a vybírá nájemníky do bytu zvláštního určení. Tyto podklady předkládá Rada zastupitelstva městské části, včetně smlouvy o sdružení ke schválení zastupitelstvu. Zastupitelstvo dne 12.12.2001 projeví vůli a souhlasí se smluvenými podmínkami smlouvou o sdružení, včetně bezúplatného převodu na družstvo, při plánovaném vypořádání sdružení po 20 letech. Smlouva má znaky smlouvy o smlouvě budoucí. O den později, 13.12.2001, projeví vůli navenek starosta pan Bratský podpisem smlouvy, včetně doložky splnění zákonných povinností. Paralelně probíhá obdobě sdružení se stejnými účastníky na výstavbu technické infrastruktury. Toto sdružení je vypořádáno po stavbě s tím, že družstvo daruje druhou darovací smlouvu technickou infrastrukturu městu. Třetí darovací smlouvu družstvo daruje městu silnice, včetně pozemků pod Tak my jsme to zkrátili, aby jsme udělali 3-minutový limit a předávám slovo místopředsedovi. Tak
dobrý den všem. Já se jmenuji Jakub Novotný, jsem místopředseda tady představenstva našeho bytového družstva Rotařská. Tak stavba jako je hotová a aby nebylo budoucích pochyb, sepisuje se smlouva o ukončení a vyúčtování výstavby, ve které se dříve dohodnuté principy potvrzují. Ceny upravují dle skutečností a město odepisuje část půjčky na byty zvláštního určení, které platilo převážně družstvo. Tuto smlouvu o ukončení a vyúčtování výstavby schvaluje projevem vůle radnické části v roce 2003 a vůle navenek potvrzuje podpisem pan starosta Vondráška včetně doložek. Jak již bylo zmíněno, stát, případně město či městská část, mělo být zárukou, že vše dopadne, jak stojí ve smlouvě. Proto je současný postup města, které je v prodlení splnění dříve dohodnuté vůle, to je bez úplatného převodu svého podílu ve sdružení s titulním družstvem Rotařská a bez snahy situaci vyřešit s jednou cestou, těžko pochopitelné. Město je nyní 3/4 roku po prodlení. Neplní výše zmíněnou povinnost ze smlouvy o sdružení, ačkoliv současně stále podepisuje nájemní smlouvy. Naposledy se tak stalo k 16.11.2023. Namísto součinnosti k plnění dle smlouvy o sdružení podává nyní po 20 letech postupu obou stran v souladu s ní žalobu na její případnou neplatnost. Vůli převést majetek, jak je zakotven ve smlouvě o sdružení, dosud nikdo neodvolal. Doufáme, že se tak nestane. Odvoláním vůle nebo neschválením záměru převést podíl města ve sdružení na bytové družstvo Rotařská by družstvu vznikla škoda námi odhadovaná na sumu 824 milionů korun. Bytové družstvo jako obchodní korporace musí konat s péčí řádného hospodáře a bylo by nuceno takovou škodu vymáhat. Svým dosavadním přístupem městská část výrazně ovlivňuje životy více než 500 lidí, kteří mají legitimní očekávání, několikrát potvrzené ve smlouvách a nemohou již nyní plně disponovat svým majetkem v podobě družstevního podílu. Jakožto družstevníci nerozumíme tomu, jak může městská část se vyhýbat závazku ze smluv uzavřených a respektovaných v posledních 20 letech. Jsme připraveni odpovědět na všechny vaše případné dotazy, a to jak na jednání zastupitelstva, tak případně přijmeme pozvání do klubu. A chtěli bychom vás tímto požádat o pracovní jednání zastupitelstva na toto téma. Děkuji. Poprosím ještě jednoho zástupce družstva, ano. Vážený pane starosto, vážení zastupitelé, dobré dopoledne. Já jsem právní zástupce, jmenuji Joukl, zastupuji spravedlnost pro bytová družstva z kolek, který se touto problematikou zabývá celostátně. Ta problematika původně dobrého dotačního programu pomohla bydlet 40 tisícům lidem, ale protože ty smlouvy se nějakým způsobem kopírovaly a v čase vyvíjely, tak jak řekl správně pan starosta, na některé věci se mohlo zapomenout v té době, některé věci se nedotáhly a dnešní legislativa se skutečně zpřísnila, takže já souhlasím s tím, co tady bylo řečeno na začátku, abych se vyjádřil k těm zhodným skutečnostem, které tady jsou, že skutečně ta péče řádného hospodáře, kterou vy tady v Praze dobře znáte, je zásadní a je potřeba všechny ty aspekty a ty detaily té smlouvy posoudit, aby byly v pořádku. To nikdo nezpochybňuje a my za ta slova, která tady zazněly, myslím, že i družstevníci za ně musí být věčná, že tedy městská část nerozporuje ten převod těch samotných bytových jednotek, ale problémy z hlediska městské části jsou v těch pozemcích. Družstevníci si ty svoje podklady nachystali dopředu, takže zjevně v některé části na to nereagovali, ale zase prosím vy, i vy jako vedení pochopte těch 500 obyvatel, kteří v této nelehké sociální situaci tam bydlí, celospolečenská myslím, a teď se jim řekne, že je podaná nějaká žaloba. Tak já bych se asi nevracel k tomu, co tady bylo, já bych skutečně poprosil, zda je možné ten bod přerušit. Pan starosta dobře ví, že na úrovni magistrátu byla zřízena pracovní skupina, která se sešla na úrovni politického vedení města. Nyní by se měla projednat s těmi jednotlivými bytovými družstvy, protože tato věc
v jiné části na Praze 18 už byla programem jednání velkého zastupitelstva. Také se to nepodařilo s věcným řešením vysvětlit, takže je potřeba, a já to znám z těch jiných měst, to nějakým způsobem odpracovat, ale to neznamená, že by tam město bylo v prodlení, ale za nás by bylo vhodné, pokud budu mluvit za bytové družstvo, zda je možné ty dnešní vyčerpávající podklady družstevníkům zaslat, protože oni je neměli. Zda je možné tedy zaslat tu žalobu, pokud už není v datové schránce. Já tady, a to jsme se domluvili, nepovedeme tady před Vánoci nějakou právní polemiku, to i ty fakta, jak to šlo za sebou, jsou vyčerpávající a pro zastupitele, kteří to třeba dneska slyší poprvé, protože jsou první politického období, tak to tady nemá cenu z toho dělat nějakou nekonečnou předvánoční besídku vystoupení. Takže my děkujeme za ten vstřícný postup. Z mého pohledu je to správné řešení, tento přerušit. Zda je možné vytvořit pracovní skupinu na úrovni městské části, aby se sešel tedy právní zástupce města, případně vedení majetkového odboru, nebo pod koho to spadá, právní zástupci bytového družstva, řekli, je zhoda, není zhoda, je zhoda, není zhoda. Je potřeba v tom soudu pokračovat. Tam jenom já předešlu, že je-li žalováno na neplatnost, a může být žalováno na plnění, taková žaloba byla zamítnutá. Stalo se to v Olomouci a skončilo to u dovolacího soudu samozřejmě městské části a ten to potvrdil. To předložíme. Ale to nemění nic na věci, protože soudy to nechtějí soudit a stejně na prvním soudním jednání by řekli, hele, běžte k mediátorovi, jako třeba v Benešově, v Rakovníku a zkuste se nějakým způsobem dohodnout. Takže ten čas se dá ušetřit tím, že se zřídí ta pracovní skupina a tam se veškerá ta argumentace vyříká. Čili já bych vám asi poděkoval, popřál bych vám klidné prožití vánočních svátků i družstevníkům, protože myslím si, že tady dneska slyšeli jakoby uklidňující slova a jestli je to možné, hledejme nějaký pracovní termín, pokud by pan starosta určil nějakého pověřeného zastupitele nebo tím, že tu problematiku sám osobně zná, zdali aspoň na začátku by to byl on, s kým se dá komunikovat, případně s jeho odborem, věci zvolání té schůzky, tak by to bylo nejlepší řešení a já předpokládám, že potom na nějakém pracovním jednání zastupitelstva nebo nějakou sumarizací písemnou pro ty zastupitele přečíst tady 50 nějakých faktografických údajů a do toho hodí 4 judikáty. To skutečně žádný zastupitel s čistým svědomím nemůže nikdy něco zhlasovat, protože to skutečně mohl mít problém. Já jenom k té vůli, už poslední věta, není to tak, že družstevníci by všechno chtěli za každou cenu a zastupitelé, aby strčili hlavu do té svojí odpovědnostní oprátky. My vždycky říkáme, že ty zájmy jsou stejné. Protože i ti lidé už po těch 20 letech chtějí mít klid a chtějí to mít převedeno bezpečně. Takže i oni poté třeba pochopí, pokud se jim to vysvětlí, že také potřeba udělat nějaký ústupek a nečekat prostě 5-7 let, co udělá dovolací soud. Takže ještě jednou klidný zbytek adventu, hezké svátky a všechno dobré do nového roku a já doufám, že se nám to podaří mimo soudně vyřešit. Takže děkujeme. Já také děkuji panu advokátovi za jeho vystoupení, protože po vystoupení pana místopředsedy jsem měl pocit, že ten vlak trošku vykolejil, tak se vrátil naštěstí na koleje. Ale jde skutečně o to, že ten záměr máme společný a aby nevznikla mýlka. My samozřejmě s družstvem průběžně jednáme. Já jsem se jednou jednání zúčastnil. Náš právní odbor taky není to tak, že bychom teď najednou tady vypodili nějaký materiál, ta jednání samozřejmě probíhají, ale já se nebráním tomu po novém roce se znovu sejít k nějakému jednání tak, aby byly ochráněny zájmy jak družstevníků, tak samozřejmě městské části a jednotlivých zastupitelů. Do rozpravy pan zastupitel Murňák. Dobrý den. Já bych chtěl poprosit na vystoupení doslovně zapsat do zápisu. Já bych se chtěl zeptat vlastně, jak jste řekl, že budete podávat nějaký pozměňovací návrh, jestli je to ve světle prostě toho návrhu, co vlastně, o kterém jsme se bavili, který jsme sami navrhovali, jestli ten bod 2 se to slovo neschvaluje, se tam ruší na odkládá, mění na odkládá schvalování, protože nám se vlastně záleželo, takovou jsme se měli vlastně před rozhodnutí soudu, tak jestli je to tak. Původně jsem chtěl navrhnout, že bychom neschvalovali
Miloříjmské mi neschvaluje přijetí 50% pozemků do doby rozhodnutí soudu. Ale poté, co jsme se bavili s družstevníky tady, tak bych si dovolil navrhnout, až všichni vystoupíte, kdo má zájem, přerušit projednávání tohoto bodu do příště bez jakéhokoliv usnesení, protože nehrozí žádné prodlení, soud běží. Víceméně ten materiál je svým způsobem informativní, on by stačil i, kdybych ho dal jenom zastupitelstvu třeba na vědomí. Ale na druhou stranu chtěl jsem, aby zastupitelstvo vědělo o tom, že tady tento problém je a že ho bereme vážně. Čili na rovinu říkám, všichni, co vystoupí, tak potom bych navrhl přerušení tohoto bodu do příště. To si myslím, že nekonfliktně, že i družstvo s tím má technicky ještě pan zástupce družstva. Ano, my jsme ještě o tom debatovali, já vám děkuji za to připomenutí. Ptal jsem se znovu ještě zástupců družstva, může někdy hrozit nebezpečí s prodlením. Veřejně na zápis, na záznam říkáme, že pokud budeme 3 měsíce jednat, družstvo nebude uplatňovat žádné nároky škody za to, že došlo k prodlení. Ta žaloba je skutečně zřejmě podaná, škoda, že teda zástupci třeba, ale říkám, já se nechci k té historii vracet. Takže jenom to říkám, to, co jsme si řekli, veřejně říkám na záznam, aby to nebylo tak, že jsme to tady nějak zapomněli. Děkuji za připomenutí, je to skutečně tak. Takže my bychom se k tomu přerušení bodu, považujeme to za nejférovější, aby ten vlak zůstal na kolejích a pak jsme se mohli vydat nějakou cestou. Ale teď ho někam pustit na kole, podle mě bylo nešťastné, když použiju ten váš příměr. Děkuji. Tak, děkuji. Ještě do rozpravy paní zastupitelka Bero. Já bych chtěla poděkovat, že nebudeme hlasovat, protože nemáme vlastně rozhodnutí soudu a chtěla bych se setkat se zástupci Rotaské. Děkuji. Přijímám vlastně tu nabídku, kterou jste předtím řekl, kdybychom se chtěli s tím vaším případem seznámit víc. A děkuji ještě jednou panu starostovi, že chce víc stříct SVJčku nebo tomu družstvu teda. A děkujeme za přerušení. Díky. Dobře, no takže já navrhuji, aby náš legislativní právní odbor zorganizoval po novém roce zkoušku na zástupci družstva. Zúčastnil bych se té schůzky já v první fázi, následně bychom se dohodli, v jakém formátu bude pokračovat jednání, protože ještě tam máme pracovní skupinu, která by měla vzniknout na magistrátě, nebo možná už vznikla, vím, že tam nechci být příliš optimistický, protože moc zastupitelů se do toho výboru nebo do té pracovní skupiny nehlásí z nějakých důvodů. Ale to je věc, která v tuto chvíli se týká té Prahy 18. Takže já navrhuji, nebo respektive přerušuji tento bod s těmito úkoly, které máme. A děkuji zástupcům družstva a přeji krásné svátky. Děkuji a budeme pokračovat řádně s bodem 2. Bod 2 je rozbor hospodaření městské části Praha 13, první až 38 letní účetní závěrka. Chtěl bych říct, že vše probíhá v zásadě podle plánu. Hospodařili jsme v prvním až třetím čtvrtletí s přebytkem ve výši 110,1 milionu korun. 110,1 milionu korun a lze konstatovat, že v prvním až třetím čtvrtletí roku žádné závažné skutečnosti nenastaly. Daňové příjmy byly naplněny do výše 63 milionů korun. A vliv na ty větší procentní příjmy, to kdyby zazněly dotazy, tak jenom chci říct, že je hlavně z daně z nemovitostí, kde my nevybíráme tuto daň a správcem daně je finanční úřad, vždycky záleží, kdy, v jakém termínu nám to přes hlavní město pošle. Nedaňové příjmy byly plněny ve výši 15,5 milionů korun. Naplňování jsou příjmy především z úroků z běžných účtů městské části, příjmy z pokut a pojistných událostí. Ostatními příjmy, zálohami, vyúčtování energií u smluvních partnerů a vratky z transferů mateřských a základních škol. V průběhu první až třetího čtvrtletí jsme neobdrželi žádné investiční příjmy. Investiční transfery v rámci souhrnného dotačního stavu probíhaly v souhradu s plánem, stejně jako transfery od hlavního města. Výdaje rozpočtu, celkové čerpání dosáhlo 360 milionů, neinvestiční výdaje 325 a investiční 34,7.
To je asi v tuto chvíli k úvodu všechno a otevřel bych rozpravu k tomuto bodu, který je technicky přihlášen pan zastupitel Krejčí. Dobrý den, já se omlouvám, já se vrátím ještě k tomu předchozímu bodu technicky. Když tak omlouvám k tomu neznalost technicky, je to chytrání, ale vzhledem tomu, že jsme si odhlasovali program, tak jako navrhla rada, neměli bychom o tom přerušení nebo odložení toho prvního bodu hlasovat. Ten bod, něco jiného by bylo, kdybych ten bod stahoval. Tento bod normálně v programu byl a řádně byl projednáván, čili ten byl přerušen předkladatelem, ale myslím si, že není potřeba o něm hlasovat. Jiná věc by byla, kdybych navrhoval jeho stažení. Pan zastupitel Trmota. Tak já bych se chtěl zeptat na kapitolu dopravy. My jsme to tu zkoumali v pololetí, tak tam bylo myslím nějakých 14% plnění, což bylo strašně málo. A bylo tedy řečeno, že sezóna vrcholí v létě a v září, kdy jsou ty komunikace nejvíc opravované. A teď čtu, že tady jsme pouze na těch 21,64%, což je taky hodně málo. Takže se chtěl zeptat na příčinu, proč se to tady nepovedlo naplnit větším počtu. A pak bych se chtěl ještě zeptat na kapitolu bezpečnost. Tam vím, že jsou tam ty prostředky deponované v magistrátu v souvislosti s covidem a v souvislosti s tou opravou městské služebny. A chtěl bych se zeptat tedy, jaký bude další osud těch prostředků, jestli teda se bude čekat po nějaké požehnání covidu pro příští rok, nebo jestli se to bude vracet magistrátu, nebo se to převede nějaké jiné účely, prostě co se odehraje s těmi prostředky. Když to vemu odzadu, vždycky se požádá, tedy vyčerpané prostředky se požádá hlavní město o ponechání, případně o změnu účelu, když už ten účel samotný pomine. Nestává se, že by hlavní město nám ty peníze nějakým způsobem odebralo, týká se třeba právě i Ukrajiny, až Ukrajina pomine a podobně. Vždycky se pak požádá o změnu účelu. A čerpání doprava, zeptal bych se generací, musel ještě tak, jestli může panu. Tomu čerpání, nebo nízkému čerpání první až třetí čtvrtletí. Ta komunikace jsou většinou ve správě TSK, hlavního města Prahy, takže čerpání jde přes hlavní město Prahu. A co se týče komunikací, které jsou ve správě městské části, to asi náš majetek, jestli může. Dobře, tím mám ještě paní vedoucí Moravovou k tomu čerpání oprav. Běží vlastně opravy komunikací v tom posledním čtvrtletí, takže tím, že máme čerpání k třetímu čtvrtletí, tak všechny ty akce, které už jsou třeba i hotové, se projeví až v následním čtvrtletí. To je že účetně ve čtvrtém čtvrtletí byť už třeba například v ulici k Borovičkám nebo za Mototechnou jsou už hotový, dokončovaly se ty práce v listopadu, začátkem listopadu, ale samotné fakturování, respektive čerpání finančních prostředků bude ve čtvrtém čtvrtletí. Dále do rozpravy k rozboru hospodaření nemám nikoho přihlášeného, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kde je prosím pro, kde je proti, aby se zdržel. Pro, proti 0, zdrželo se 12, návrh byl přijat. Rozpočtové provizorium, materiál poměrně poslední léta již standardní, to znamená, vždycky my můžeme schválit rozpočet až po schválení rozpočtu hlavního města Prahy, který by se měl schvalovat zítra. A my rozpočet samozřejmě máme připraven, ale musíme ho schválit zastupitelstvem. To se sejde až počátkem příštího roku, čili v tuto chvíli bychom schválili rozpočtové provizorium, kde, když budu citovat městské části, mohou přistoupit ke schválení svého rozpočtu až po schválení rozpočtu hlavního města Prahy. Nebude-li rozpočet městské části schválen před 1. lednem rozpočtového roku, řídí se hospodaření městské části v době do schválení jejího rozpočtu pravidly rozpočtového provizoria schváleným zastupitelstvem městské části. Rozpočtové provizorium na rok 2024 vychází ze schváleného rozpočtu roku 2023, to znamená měsíčně 1/12 toho schváleného rozpočtu, což je zhruba 8% schváleného rozpočtu z roku 2023. Otevírám rozpravu pan zastupitel Hurňák.
Jen já bych se chtěl zeptat, vlastně, jestli by nešlo nějak teda to prosincový zastupitelstvo s koordinovacím hlavním městem, aby vlastně jsme nemuseli ty rozpočtový provizorium schvalovat. Já vím, že ty termíny už magistrát zná někdy v červnu, kdy vlastně dáme i v červnu termíny na to naše zastupitelstvo a vlastně jakoby, vím, že to ne po každé může být přesně na ty tři měsíce mezi zářím a prosincem, ale zrovna příští týden středa to vychází přesně na den, že by to bylo vlastně tři měsíce, takže by to zastupitelstvo naše mohlo být už potom zastupitelstvo magistrátním a mohli jsme mít normální rozpočet. Hezká připomínka, kterou mám vždycky vnitřně samozřejmě také v hlavě, akorát ono třeba ještě před 14 dny se vůbec nevědělo, jestli bude rozpočet hlavního města schvalován, jestli rada přijme nějaké rozhodnutí k rozpočtu hlavního města, jestli radní Kovařík vůbec ten rozpočet předloží a jestli i hlavní město nebude žít v rozpočtovém provizoriu, což se taky mnohokrát dělo. Čili koordinace v tomto je prakticky nemožná. To říkám na rovinu. Tak, dále do rozpravy k rozpočtovému provizoriu, nikdo se nehlásí, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 28, nikdo proti, zdrželo se 5, návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 4 jsou rozpočtové změny, srpen až říjen. Jsou rozděleny na dvě části, to znamená s vlivem na výši rozpočtu, bez vlivu na výši rozpočtu, tak jako vždy. Navýšení je na rozpočtových opatření v komentářích a je ve výši 57,7 milionů korun. To jsou všechno transfery z hlavního města nebo z jiných titulů. A blíže je to samozřejmě v tom materiálu specifikováno. Otevírám rozpravu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Jednou si kubrou, kde proti, jednou se zdržel. Pro 21 nikdo proti, 12 se zdrželo. Změna finančního plánu zdaňované činnosti městské části, včetně správcovských firem. Ta změna vždycky nastává v rámci zdaňované činnosti tím, že tady za toto období k 1.12. zvýšily správcovské firmy zisk o 10,4 milionů korun, to znamená na 39,4 milionů korun proti původnímu plánu. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, rozpravu uzavírám, budeme hlasovat pro zaznění zvukového signálu, kde prosím pro, proti zdrželo. Proti nikdo, 12 se zdrželo, návrh byl přijat. Děkuji. Informace o zhodnocení peněžních prostředků, to je klasický materiál na každém zastupitelstvu, kolik máme v jednotlivých bankovních ústavech, jaké je tam úročení. Od ledna do listopadu 23 se na spořících účtech zhodnotili finanční prostředky asi o 33 milionů korun necelých a od roku 2011, kdy to takto uročíme, je to necelých 125 milionů korun. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro 30, proti nikdo, zdrželi se 3, návrh byl přijat. Děkuji. Účelová finanční dotace na podporu sportu, žádosti, které přišly, nově už dostává komise pro rozdělování těchto dotací, přišly od Panteru a od Motorletu, přišly před nějakou dobou, ale komise tam měla ještě nějaké připomínky, doplnění, podrobně zkoumala Motorletu, tuším, že snížila o něco z nějakého z důvodů zřejmých, takže takto je zde předkládán materiál na schválení po úpravách těchto dvou dotací. Otevírám rozpravu. Končí. Pan zastupitel Temota. Já bych se chtěl zeptat, minule jsme tady řešili tu možnost spoluúčasti, že to je ekonomicky efektivní, to mobiluje ty subjekty a mám pocit, že pan starosta zadal panu místostarostovi nějaký úkol, aby se na to podíval.
Tak chci se zeptat, jak to vypadá v budoucnu, jestli teda ta spolúčast, což my vnímáme jako důležitou věc, tak jestli bude nějakým způsobem figurovat. Samozřejmě zrovna u Panteru i u Motorletu je ta spolúčast v řádech desítek milionů, jo? Protože oni si ten právo zhradí samozřejmě jinde. Takže ta spolúčast je jasná, ale určitě nebudeme mít spolúčast, když je na finanční prostředek na nějakou tady těch žádostech, na konkrétní věc, tak někdy to jde, někdy to prostě nejde. Ptáme se jich, jaké mají to financování. I na některé tituly, tak jak jsme zjišťovali, můžou žádat sportovní asociaci. Někde to lze, někde to nelze, Motorlet to třeba dělá, Sokol to dělá taky, Panteři taky, takže tam to zrovna je u těch organizací vždycky se spoluúčastí na celkový provoz těch oddílů. Pan zastupitel Luňák. Já bych chtěl poděkovat teda za zřízení té dotační komise, které jsme dlouhou době vlastně volali, která vlastně řešila některé problémy těch dotací, tak my samozřejmě tenhle ten materiál podpoříme. Tak já děkuji, končím rozpravu, budeme hlasovat po zazmění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 27, proti, nikdo, zdrželi se 4, návrh byl přijat. Dalším bodem je dotace kulturního domu, který nás žádá mimo tu celoroční dotaci, kterou dostává, tak na investici, na vybavení, v zásadě jedná se o stoly a židle, které jsou ve spolkáči už poměrně nevyhovujícím stavu. Ony jsou totiž ještě některá toto zařízení převezena a používána z bývalého mlejna, který kdysi byl postaven, ne z toho nového, ale z toho bývalého, takže žádost o dotaci, aby mohli nakoupit nový stole a nový židle. Nicméně. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Tak. Dalším bodem je každoroční žádost o dotaci, účelovou finanční a provozování té kultury, to znamená dotace kulturnímu domu Lane na samotné fungování, s tím, že vždycky u toho materiálu jsou dotazy, jak kulturní dům funguje, že by tam měla být jiná kultura a podobně, to je samozřejmě možné. A mimo jiné, proto tuším, bude jedna z vypsaných dotazů agendy 21 způsob fungování, nebo co by si lidé více přáli, představovali, aby se v kulturním domě dělo. Ono to vždycky samozřejmě souvisí s penězi. Může být návrh, že tam vystoupí, já nevím, americká zpěvačka známá, ale musí to někdo zaplatit. A nebo zase, že tam budou jenom veňázková dílet, a to je prostě vždycky otázka více názorů. Takže tak to je tady ta dotace, není tam žádné zvýšení, je to každoroční dotace v této výši na fungování kulturního online. Otevírám rozpravu, pan zastupitel Krejčí, máte slovo. Děkuju, pane starosto, já nebudu rozporovat program, protože to je debata na dlouho, ale chtěl bych jenom za nás zmínit za náš klub, že rozhodně hodláme tu dotaci podpořit, neboť nám na tom záleží, avšak dovolil bych si říct, že ta dotační kritéria výkonnostní by měla být nastavená progresivněji z mého pohledu, neboť doba covidová už jaksi pominula. A teda aspoň za mě jako člověka, který v kultuře se pohybuje, tak ten návrat diváků se po covidové době koná a možná víc, než jsme byli připraveni na to. Takže si myslím, že i my bychom se měli v rámci té dotace chovat tak, že si ta kritéria nastavíme jaksi vyšší, protože ty diváci zkrátka jsou, tak to je za mě a rád bych teda touto cestou připomněl, že mám ten dojem subjektivní možná, že jsme se neposunuli jaksi v propagaci toho kulturního programu. To je za mě všechno, děkuju.
Děkuji a myslím, že i paní ředitelka, která je tady, tak slyší ty připomínky a zaznamenává si je. Děkuji. Pan zastupitel Hrdlička. Dobrý den. A já k tomu pro ilustraci vlastně doplním jedno číslo, které jsem zase tak narychlo, neberte to prosím jako přesné vlastně zveřejněných programů. Mlejn za první pololetí letošního roku vytáhnul a mě vlastně překvapilo, že tam, pokud se podíváme na večerní jakoby víkendová představení, kde třeba já osobně a předpokládám, že i řada dalších lidí jakoby má volno a očekávala by nějakou možnost vyžití, tak to vlastně vychází v průměru na nějakých 1,3 představení za měsíc večerního. A když se podívám na večerní představení jakoby vůbec skrze celý měsíc, opravdu jenom jakoby v kulturním domě, nikoli ve spolkovém domě, tak mi to vychází na nějaké 3,3 představení. No. Takže z mého pohledu, jestli se bavíme o tom, že je někde prostor třeba ty tržby na vstupném zvýšit nebo tu poptávku kulturní naplnit, tak je to přesně o tomhle. Jako v rámci měsíce je 3 vlastně, nebo 4, když to zaokrouhlím nahoru, představení večerní za měsíc a jenom jedno z toho jakoby o víkendu, to je za mě málo a je to škoda. Díky. Nechám zareagovat paní ředitelku na toto čísla, pak paní zastupitelka Bero. Já jsem v kontaktu s paní ředitelkou, aby tam byla lepší představení nebo aby tam byly lepší koncerty, tak mimo jiné je zapotřebí lepší zvuk a já jsem mu teda nabídla, že pohovor, tady ten equipment dostat, pokud mě o to kdo z vás požádá, tak napruši ty síly a svoje kontakty a můžu aspoň pomoci lepšit tady to lepší koncerty a pohledky. Pořád to pokrou to celý rok a čekám jenom, dokud z vás mě požádá. Tak jsme tady tomu otevření. Děkuji. Technicky pan místo starosta. Dobrý den, dámy a pánové. Já se té diskuse nechci zúčastnit, ale chci se jenom zeptat, co to je lepší. Děkuji. Dobře, jenom já teda oficiálně paní zastupitelce Bero, já už jsem to říkal tuším před rokem, aby se stavila s paní ředitelkou, protože oni když tak musí, nebo navrhnout ten program, to neděláme my jako zastupitelé, to musíte eventuálně vy s paní ředitelkou, my do toho nějakým způsobem nezasahujeme, jestli tam bude hrát ten nebo onen. Paní zastupitelka Bero ještě. Lepší znamená, co jsem pochopila, je tam nějak špatná akustika, je tam špatné vybavení, ale myslím, že to je nějaký komplexní problém. A ano, jsem v kontaktu s paní ředitelkou, jenom vlastně jako opakuju, že jsme za teda rok neměli možnost pro to, že jsou dělat. Tak, teď nechám zareagovat, když tak paní ředitelku, zejména na ta čísla, poprosil bych mikrofon tamhle u stolku návrhového výboru, tam asi nejdůležitější ohledně těch večerních představení, jestli jsou tam 3 nebo 4 večerní představení za měsíc, jestli to tak skutečně je, proč to tak je. Dobrý den, tak asi co se týče toho rozložení programu, tak jde o to, že vlastně my v pondělí, úterý a ve středu každý týden máme vlastně kurzy a kroužky, které se nachází nebo probíhají jak v malých sálech v prvním patře, i ve velkém sále v přízemí. O tyhle kroužky je pořád obrovský zájem, pořád máme převis, takže tohleto zkrátit zatím nechceme. Jak víte, tak asi i ve školách jsou problémy s prostorem pro kroužky pro děti, takže i v VDM-ko mají převis, takže to bychom neradi zkracovali. Čili program večerní se koná čtvrtek, pátek, případně víkend. S víkendem máme špatné zkušenosti, protože ta návštěvnost není pořád trošičku. Tady fungujeme tím způsobem, že obyvatelé hodně odjíždí na víkendy. Snížila se nám i návštěvnost těch dětských programů, které jsou v neděli odpoledne, protože v místních a okolních obchodních centrech probíhá velmi, nechci říct podobně kvalitativně, určitě bych to nechtěla srovnávat, ale probíhá program pro děti zdarma. Možná jste si všimli, že na Lužinách, například v obvodním centru, je jedna koje, která je z mého pohledu absolutně nevhodný prostor, ale jsou tam prostě loutkové pohádky, je to něco jako dětský koutek, takže tam prostě ty rodiče dají dítě, jdou si nakoupit, ono se mezi tím dívá na nějaký majácky, jak říká pan starosta, a prostě
my nemůžeme, nebo nejsme schopni vlastně tu klientelu oslovit se vstupným, tak aby se nám to alespoň zaplatilo honorářově, nemluvím o nákladech běžných na provoz, na personál, energie a tak dále. Obzvlášť v tuto chvíli, teď jenom teda, jestli můžu jenom krátce dodat, tak vlastně po té havárii jsme v provizorním provozu, takže kdybyste chtěli posílit návštěvnický spektrum, tak budete určitě vítáni. Já nevím, jestli to takhle stačí. Dobře, já děkuji za zodpovězení s tím, že znovu poprosím jenom, aby když tak byl intenzivnější kontakt s paní zastupitelkou Vero ohledně nějakých těch záležitostí. To, co tady zaznělo, jenom abyste věděli, došlo k havárii vody ne v kulturním domě Mlejn, ale na vysokém tlaku na silnici. Došlo k vytopení celé spodní části, řeší to pojišťovna. To je věc, kterou jsme tak nemohli ovlivnit, ale to samozřejmě neznamená, ta čísla, která tady máte z návštěvností, ta se netýkají tohohle z toho, kdy teďko podmínu víceméně nefungoval. Zaznamenali jsme, že a je logické, že v sálech a v hlavním sále i v dalších sálech jsou kurzy pro děti, kroužky pro děti, čili v tu dobu, vy to nevidíte na programu jako takovém, že tam prostě není vystoupení kapely XY, protože, ale není ten kulturní dům prázdný, protože v tu dobu tam probíhají nějaké kroužky. A pro malé děti změnila se struktura toho, že je pravdou, že skoro každé obchodní centrum dělá při představení a vystoupení pro děti zdarma, kvůli tomu, aby přitali rodiče a rodiče nakupovali a děti byly kam odložit. Teď hodně v tom najela třeba galerie Butovice, který v tomhle takhle jedou. Nicméně z hlediska toho programu a té propagace určitě tam nějaký prostor ještě je a poprosím pro zintenzivní kontaktu s paní Bero. Tak, technicky pan zastupitel Temota. Já ve snaze přesně porozumět postoj Pirátů, tak bych se chtěl zeptat kolegy Krejčího, jak tu zmínil to slovo progresivní v kontextu, kde se dá vykládat naprosto dvojím způsobem. Takže mělo se jednat o matematickou funkci mezi náklady a tržbami, to znamená jako snaha v době post-covidové zefektivnit tam nějak ten provoz, anebo to mělo být progresivní, jako že by se to mělo orientovat směrem k progresivní kultuře, která z těchto dvou variant prosím platí. Já jenom, abychom si nekladli otázky a nedělali tady mezi sebou dotazníkové, když tak bych doporučil, když tak si to řekněte, na okraji jednání tohle s paní ředitelkou určitě také se můžeme pobavit o tom nastavení toho vstupenka versus dotace a podobně, ale víc asi v tuto chvíli nevymyslíme. Pan zastupitel Kolář. Dobré dopoledne, děkuji za slovo. Nechci tady mluvit za kolegu, ale myslím si, že jasně mluvil o výkonnostních ukazatelích, určitě mluvil o té matematické funkci. Nicméně za sebe můj doprovodit čistě subjektivní pocit. Já pravidelně chodím na představení místního ochotnického divadelního spolku do Mlejna. Tady paní ředitelka mluvila o té návštěvnosti, o té klientele, o tom zájmu. Říkám opět můj pocit z toho, když já tam jdu pravidelně, ta představení jsou vyprodaná, tak jestli nehledat ten prostor někde inspirovat se tady tímto díky. A jinak ještě tam je výkonnostních ukazatelů, je důležité to číslo, to poslední, to znamená nějakých 733 představení nebo akcí za rok v tom kulturním domě, to znamená dvě denně nebo takhle, když se podíváme na ten ukazatel a potom celkový rozpočet, který je v řádu nějakých 9 milionů. Tak, končím rozpravu k tomuto bodu, budeme hlasovat o usnesení tak, jak bylo navrženo. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Pro 30, nikdo proti, zdrželi se 3, děkuju. Bod číslo 10, personální změna ve finančním výboru, jinými slovy doplníme místo pana tehdejšího ex-tajemníka Mareše, kdy tajemníkem byl vedoucí odboru ekonomického, pan inženýr Vališ. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, proti, zdržel.
pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. 11 je splnění zákonné povinnosti. Já jsem se sám, když jsem podepisoval ten materiál, pozastavoval, co to vlastně je. Je to technikálie, kterou musíme učinit v případě, že nám je oznámeno, že přísedící soudu, kterou my jsme zvolili na prahu 5, se údajně je vyšetřována pro nějaký přečin. Takže já tady oznamuji, že je vyšetřována pro přečin, tím splňujeme zákonnou povinnost. A o to teprve v případě, kdyby došlo k odsouzení, tak přichází o to přísedictví. Nic víc, nicméně poprosím nedoplňovat usnesení. Děkuji. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, kde prosím pro, proti, zdržel. Pro 33, děkuji. A obdobný materiál, nebo obdobný, taky jsem se pozastavoval, uplatnění, neuplatnění, já nemám rád, když jde na nějaký usnesení variantně. Bylo mi vysvětleno, že my to tam musíme dát, protože ten správce se tak zeptal, jo, jestli uplatňujeme nebo neuplatňujeme, zase je to technikálie. My pak v usnesení říkáme, že to neschvalujeme, čili nechcem tady půlku chaty v zahrádkářské kolonii v Hájích, ale musí ten název toho materiálu být uplatnění, neuplatnění. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kde prosím pro, proti, zdržel se. Pro 30, nikdo proti, zdržel se. Dalším bodem číslo 13 je schválení odejmutí pozemku 44 metrů čtverečních. Obrátil se na nás dopisem hlavní město, jedná se o úklid, bych byla v zásadě sjednocením úklidu na komunikaci. Aby to vlastnili celý a mají toho klíze TSK. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, zaznění zvukového signálu, kde prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Tento bod je v zásadě to samé. Jedná se o údržbu a odejmutí zprávy a mimo TSK legální uklíze. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, kde prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, teď budeme mít plejádu věcných břemen, standardní materiály, tady je to pro predy. Otevírám rozpravu, končím rozpravu k bodu 15, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat, pro, proti, zdržel. Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Bodem číslo 16, kabelové vedení, archeologická věcné břemeno, otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 17, smlouva o smlouvě budoucí, věcné břemeno, predy, Lušičkova ulice, otevírám rozpravu, rozpravu uzavírám, budeme hlasovat. Zaznění zvukového signálu, kdo prosím pro, proti, zdržel. Pro 32, návrh byl přijat. Budeme 18 zase predistribuce ulici k zahrádkám, věcné břemeno. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo prosím pro, proti, zdržel. Pro 33, kdo se nezdržel. 19 je doplnění usnesení, tento materiál už tady byl, ale ještě nás oslovilo hlavní město, které tam chtělo doplnit usnesení, pozemky definovány jako součástí, jako části současných pozemků, takže je to jenom doplnění usnesení. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel.
pro 32, nikdo proti, zdržel se 1, děkuji. Zpráva o plnění usnesení zastupitelstva předkládá pan zastupitel Murňák. Máte slovo, pane zastupiteli, jestli chcete uvést. Já bych chtěl konstatovat, že všechny vlastně usnesení a úkoly z té zastupitelstva byly splněny, takže nejsou dány nesplněné úkoly. Tak, děkuji, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Já jsem pro, proti, zdržel všichni. Tak, všichni pro, děkuji. Tak, teď dalším bodem jsou dotazy a interpelace, který tímto otevírám. Paní zastupitelka Bondarenková, pan zastupitel Krejčí, pan zastupitel Vítek Zajíčka. Dobrý den. Vzhledem k tomu, že je zimní období a úklid chodníků na městské části Praha 13 není úplně ideální a třeba včera byla akce sociálního výboru se seniory a ti se s tím opravdu potýkají a riskují tím zranění, tak vám. Já vím, že tam vznikla ta nešťastná legislativní změna v roce 2007, od kdy to tak perfektně nefunguje a chtěla bych doporučit, jestli by bylo možné, protože zase v Praze tak často nesněží, aby bylo možné prostě zintenzivnit ten úklid, hlavně ty první dny, nasadit na to opravdu maximum techniky, já vím, že to není jenom všechno ve správě městské části, ale prostě co největší použití té radlice, ne smetánku, a někteří občané právě to viděli, že některé ulice tak uklízené nejsou, víme, jaké jsou obvody, a zase jinde to tak jako opráší, nebo tam jenom nahází kamínky. Jo, což prostě ty další dny, když to zase se ty teploty mění a pak to zase zmrzne, jo, tak potom tam se vytváří taková ledová krusta a opravdu pro ty seniory je to velice nebezpečné, oni můžou skončit v nemocnici celou krčku, což pro ně může být fatální. Mladí lidé to vyřeší spíš, ale i oni můžou být zraněni. Takže bych chtěla apelovat na to, až zase nasněží, jestli by bylo opravdu možné skoordinovat větší používání té radlice, aby prostě se ta sněhová pokrývka co nejvíce odstranila. V centru to jde, i když chápu, že tam jsou vyšší teploty, jo, objektivně, ale aby prostě se to jenom neposypalo těmi kamínky a nevrstvilo se to. Takže to je jeden bod. A druhý bod, výstavba na městské části Praha 13 je plánovaná poměrně rozsáhlá výstavba, která přinese mnoho dalších obyvatel a ráda bych slyšela, nebo náš zastupitelský klub by slyšel, jak je plánovaná kapacita školek, škol v případě té intenzivnější výstavby. Děkuji. Tak, já to vím odzadu. Výstavba zejména na západním městě, která probíhala, tak tam je podepsaná smlouva na výstavbu jedné mateřské školy s FINEPem, tam už je popis smlouvy hotový a myslím, že stavební povolení se dělá nebo je hotové. Takže to je jedna mateřská školka, další dvě mateřské školky jsou před podpisem, tam probíhá projektová příprava. Zítra shodou okolností mám schůzku s FINEPem a s panem náměstkem Hlaváčkem, protože je připravená kontribuční smlouva na výstavbu základní školy na území západního města. Byly tam tři varianty výstavby té školy, ne co se týká velikosti, tam by to mělo být kolem 1000 žáků, ale spíš ohledně ceny, protože projektovou dokumentaci a pozemky by podle této kontribuční smlouvy dál k dispozici FINE a výstavbu by zajistilo hlavní město Praha. My jsme od začátku se podíleli jako městská část na tom, aby kolik tam bude tříd, jaké budou specializované učebny, jak bude umístěno parkování, školnický byt a podobně. Z toho vzešly tři varianty. Jedna varianta takzvaná oholená, kdy to bylo opravdu hodně osekané, tam to vychází na nějakých 800 milionů korun. Pak nějaká varianta zlatá střední cesta, miliarda, miliarda 100. A pak luxus nějakých 1,3, 1,4 miliardy.
je to z DPH všechno. S tím, že jsme se shodli, že bychom zvolili na tu ústřední cestu a zítra se shodou koností máme dohadovat s panem náměstkem Hlaváčkem, jak by byla kontribuční smlouva podepsána, jestli by byla jenom dvoustranná mezi městskou částí a FINEPem, anebo třístranná mezi městskou částí FINEPem a hlavním městem. Já prosazuji variantu, že by mělo být podepsáno i hlavní město k tomuto, protože hlavní město bylo iniciátorem kontribučních smluv a toho výpočtového vzorce, který na rovinu říká, že já nejsem příznivcem takovéhoto vzorce, ale budiš. A hlavně hlavní město by se mělo připodepsat pod to, že tu školu zaplatí. O tom to celý je. Jo, aby jsme neměli nějakou kontribuční smlouvu a zůstalo to ve vzduchu. Přísliby máme, to zase říkám, že přísliby jako od radního Kuleříka, tak od radního Klecandy jsou. Jenomže, jak to známe už z politiky, dneska tam jsou, zítra tam být nemusí. Takže bych rád, aby ta smlouva byla podepsána na druhé straně. To je, co se týče školství. Nebo jo, potom ještě bychom chtěli příští rok zahájit nástavbu a zvýšení počtu učeben mezi školami. Projektová dokumentace je hotová, čekáme jenom na peníze, které taktéž máme předjednány, aby se mohl zvýšit počet žáků, respektive snížit počet ve třídách, aby bylo komfortnější vyučování v těch jednotlivých školách. To je, co se týká školství. Co se týká úklidu sněhu, na rovinu si budeme říkat, že nebudu chodit okolo horký kaše, prostě ten začátek a ten náběh byl strašlivý, jo, potom napadení sněhu a nebudu se schovávat za to, že to bylo v celé Evropě, že to bylo tamhle a podobně. Byli jsme v pravidelném kontaktu jak s řediteli jednotlivých těch firem, ať už centra TSK, případně pražské služby, prostě nestíhali to, nebudu se vymlouvat na kalamitu. Jediný zřetelehodný, co oni mi říkají a co vlastně jako logiku má, oni říkají, hele, v Praze 3 roky nesněžilo a my nemůžeme držet neustále posádky kvůli tomu, že jednou nasněží. To nikdo nezaplatí. To je o tom, že vy musíte držet ty autáky v pohotovosti, ale musíte k tomu mít ty lidi, kteří tam sedí a když tohle to spadne, já vím, že můžeme říct, já jsem jim říkal, nic jste měli předpovědi, blablabla, když jste to museli vědět, tak se podívejme na předpovědi, jak nám to valejí do hlavy v televizi často a Hladinové, já nevím, co všechno, ale většinou je to úplně jinak. Já to neobhajuju, já jenom říkám, že to nastalo, že to problém byl hlavně v těch začátcích a nejhorší je, když to nechytíte v začátku, tak potom se stane, že část odtaje, stane se vám z toho ledová krusta, už nikdo nerozvládí. Nikdo. Snažili se, prostě chodili, ale to už nedá nikdo dohromady a navíc ještě potom v rámci toho, že se chováme ekologicky, tak hlavní město zasedalo výbor až ten druhý týden, když ono to spadlo v pátek, ale v úterý zasedal výbor, který umožnil, že se může solit, že se nebude jenom sypat tím inertem, jo. Ale to je samozřejmě v doběhu, je to pozdě, ale na rovinu vám říkám, nebudu se vymlouvat. A tenhle projev už jsem tady měl 5x, 4x, jo, protože on je to vždycky stejný a s těma půhama. Tam to naráží na to, jak jsou nekvalitní chodníky. Ulice ne, ty byly prohlédnutý. Silnice nebyl takový problém jako chodníky. Ty silnice jsou nasmouvaný dobře, tam jede skutečně s tím pruhem, autobusy jezdily, silnice prvních tříd v rámci možností, jo. Nejhorší jsou ty chodníky. A tam je problém, jak jsou nerovní, jak tam vyčnívají kanály. On každou chvíli urazí radlici a musí jí prostě, on jede. Ta radlice mu vyskočí z těch patek a on ji musí zase nasazovat. Takže na jednu stranu si to zjednodušujou, na druhou stranu držejí tu radlici vejš, protože nemůžou jet přímo po tom povrchu, ale to je zase v kvalitě ulic a tak dále. Ale v zásadě nejsme v rozporu, já s váma souhlasím, ale nikdo nezaplatí, aby ty posádky byly nastoupení. Něco jiného je to ve Špindlu nebo v Alpách, kde ty posádky opravdu jsou, a něco jiného je to v Praze. A mimo jiné ten rozhovor jsem měl s ředitelem TSK, protože on mi říkal, já na něj ještě v pondělí halekal a říkám, hele, tady furt je problém. A on říká, vy máte furt problém, v Holešovicích nic není. A já říkám, no moment, ale vy jste o 300 metrů níž, jo. Tady je nejvíc položená městská část a tady opravdu vidíte, když vyjedete po plzeňský Bucharkou nahoru, jak se vám to mění z toho deště a přesně tam vidíte, že u hospody u Petru na Vidovoli už máte nasněží, jo. Takže to jsou někdy takový jako úsměvnější věci. Kdy tohle to řešíme, kdy nás říkali, podpáte nějaký problémy a říkám, ale já ti pošlu fotku ty a tady jsme, tady je ruská zima, ty tam dolety a máš veletržního paláce a mají, takže asi tak. Pan zastupitel Krejčí.
Děkuji za slovo. Já tady mám jednu interpelaci. Dovolím si na pana Bogisuda. Asi to čekal. Rád bych znal vysvětlení skutečnosti, proč vítězný návrh z veřejného fóra, to znamená, bylo to tuším u stolu rozvoje městské části, zešel tam návrh, který dostal nejvíce hlasů, a to bylo zřízení výboru pro tuším rozvoj městské části. Rozumím tomu, že to je politicky nepohodlné téma, už se tady o tom bavíme nějaký volební období, jestli ho zřídit nebo nezřídit, když jenom na tom se rozkotáme. A mě by zajímalo, proč ten návrh byl stažen. Samozřejmě my ho podporujeme, to asi víte obecně všichni. A zajímalo by mě, jaká kritéria ten návrh, který zvítězil, porušil, že teda byl stažen nakonec. Proč už když nevyhovoval těm kritériům toho veřejného fóra, proč nebyl stažen na místě? Protože i aktuálně ve vydání stopů se uvádí, že předkládáme tím anketním lístkem vítězné návrhy, což v tuhletu chvíli není pravda. Já nechci samozřejmě říkat, že dochází k nějaký manipulaci, to bych se nedovedl. Ale přijde mi to strašně nešťastný a nedemokratický, protože zkrátka to, co předkládá aktuální městská část hlasování obyvatelům, není pravda. Ten návrh, tak jak vzešel, byl vítězný a v tom anketním lístku se ty vítězní návrhy nenachází. Tak to je všechno. Děkuji. Děkuji, a jenom abychom si nevyvolávali asi možná to slovo mimo právě, protože jsem nebyl účasten toho jednání, takže nejsem připojil. Chtěl bych říct jednu věc. S jedinou věcí s vámi souhlasím. Jestli to bylo tak, že tam zešel ten návrh a rovnou to zástupci agendy nestali, že je to blbost, tak to byla určitě chyba. Ale všechno ostatní chyba není, protože agenda 21 je zřízena na to, a to jsme si ověřovali i s tou koordinátorkou, aby rozhodovala o věcech primárně, které jsou určeny občanům městské části, aby se stanovovaly priority a podobně. Jinými slovy, vy moc dobře víte, jak to jednání probíhalo. Nahrali jste si tam lidi, tak nedělejte jako, že přišli spousta občanů na tohleto. Ale budíš, to já respektuju. To je v pohodě, to je legitimní politický boj. Ale to byste se tam mohli taky usnést o tom, že chcete, aby byl odvolaný starosta. A že to nebylo bez stopu, to je navýsost politické rozhodnutí, stejně jako zřízení jakékoliv komise a jakéhokoliv výboru. A jediná chyba, která byla, to si myslím, ale nebyl jsem to účastný, byla, že hned na začátku neřekl někdo z té agendy, že toto je nehlasovatelné nebo že je to blbost. To je celý. A jinak všechny ostatní věci tam jsou, kromě ještě jedné věci, která v tom stopu také není, to tam taky něco z toho bylo. Ale na rovinu vám říkám, že výbor, zřízení výboru je výsostné rozhodnutí zastupitelstva a o tom zastupitelstvo může hlasovat ať už pozitivně nebo negativně. To je celé. Pan zastupitel Krejčí. Jenom děkuju za tu odpověď, já ty argumenty beru. Rád bych jenom teda podotkl, že já mimochodem se třeba na tom fóru nebyl a mám informace takové, že to rozhodnutí tam bylo jako těch lidí spontánní a osobně nevím o tom, že by tam někdo měl nějakou klapu. Dobře, bylo to hodně nepřístojné, beru zpět tu svoji poznámku. Omlouvám se. Pan zastupitel Vítek. Dobrý den, já jsem chtěl reagovat na to, co předřečník řekl, že jste vůbec na správnou míru, že to nebylo politické rozhodnutí. Chtěl bych reagovat i na ten smích, tam, že jsem ze sociálního výboru. Není to tak úplně, jak tady bylo řečeno. Věděli se měl trošku Ježíš, že a můžu říct, že věděli Ježíš, že se šli dostali než tady z jedné strany velký vody mrtvou. To, co je na znovu sivu, jako zastupitel z velký vody, aby to, co je teď odsobnou jsem na velký vody příšerný, pomíme to, že kdo si vydal jakýsi peníze na blokový výklid velké vody a to by tam stále ještě probíhají stavební práce, kdy se všechno úplně dokonal, aby to
dobrý den, bylo zase za svým vátem a tak dále, ty rozestavím, jsou příšelnosti, které tam jsou, kde zjí traktory, kde zjí vazbarny, kde zjí na kajáky, možná pomohli trošku posypu, že to moc neklouzalo, ale ty hnoje, které tam jsou, teď to je úplně nechutný. Bylo tady všechno řečeno, chtěl jsem si na to hlásit, to už na to odpovědi. Jenom bych vás všechny požádal i vlastně na základě toho, co jsem se povedal na sociální výboru, tedy v době adventu, je čas na nějaké rozjímání, přemýšlení, hodnocení a tak dále. Jestli byste se napříč kluby i napříč všemi výbory zamysleli nad tím, jakým způsobem se stavit ještě lépe, když řeknu, k mladým, k mládeži, k tomu, co se děje. Protože pro mě doopravdy to, co už jsem říkal zhruba před rokem, malé speciálně velké ohrady, kde vznikaly jakési skupiny bojůvek, odivodní věci, vyústily v tom, že se vlastně zase vyražil 15-letý kluk Prokopský mundurní, byl jsem docela překvapený, že půlka lidí o tom vůbec nevěděla. A vzhledem k tomu, že to vyšetřuje teď policie, tak se na té velké ohradě tyhle skupinky celkem sklidnily a je to tam teď v pohodě. Pokud musí být, bude důvodem příští roce, sebevražda kohokoliv, aby se sklidnil problém šikan, aby se problém skupiny dětí, potulující se po ulici a tak dále, tak to bylo špatný. A já bych byl hrozně rád, abyste si dohledali, pokud o tom nevíte, toho kluka zase vyvraženého Prokopským údolí, důvody, který k tomu vedli, aby doopravdy teď v tom adventním čase jsem se na tím všichni zamyslel. Věc teď říkal řešení, jenom bych potřeboval. Děkuju a že vám krásně nadělal. Děkuji, a jenom k tomu my samozřejmě v rámci škol, tam kam dosáhneme ty programy, i terénní programy, i školní programy proti šikaně jsou, jak velice fungují, navíc platí to, co jste zmiňoval, tu konkrétní věc, já o tom nesmím mluvit jako z hlediska věcí, které o tom vím, jo. Ale ono to nebylo tak, jak je psáno třeba v těch médiích, ale nic tam říct nemůžu. Jo. My jsme první, co jsme udělali, že jsme měli největší obavu, že to tady důvod nějaká šikana mezi dětmi. Jediné, co tomu můžu říct, že je to jinak. Jo, víc k tomu říct nemůžu. To dobré dopoledne ještě jednou. Já jsem nedávno zaznamenal, že byla prodloužena smlouva opět na TV13. Už jsem tady v minulém období několikrát kritizoval. Jednalo se v té době o nějakou částku 6 milionů ročně. Teď na první pohled to vypadá, že se jedná o vyšší částku, přičemž původní smlouva pokud se nemění byla na 3 roky, teď je na 4 roky, takže vlastně celkově ta částka tu smlouvu bude vyšší. Ale co je důležitější, v té smlouvě se zkracuje ten originální natočený materiál z 30 minut týdně na 15 minut týdně, takže potom, když vlastně přepočítáme to na tu jednu minutu toho originálního materiálu, tak se jedná o 30% zdražení tedy této smlouvy na TV13. S tím, že přijde mi to vlastně takový rozmar v této době, jednak máme tady střednědobé výhledy, které ukazují na to, že městská část půjde na dluh velmi brzo, a jinak, jak vlastně zmínil pan starosta minule, městská část má problém s kompetitivností platů pro úředníky a přijde mi opravdu absurdní v této době mrhat peněžní prostředky na takové věci jako TV13, pozvláště když máme tady časopis to, který každý měsíc vlastně je vložen do každé schránky na naší městské části, takže ten argument tím, že lidé, kteří nemají přístup k internetu, k sociálním sítím, do vysámka a tak dále, tak pro mě tím to padá. Děkuji, pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo. Já mám dotaz a v zásadě i takové varování pro obyvatele, zejména okolí Lužin. Zaznamenal jsem bohužel snahy znovu na střeše RG Parking, která naštěstí už po tom dlouhém soudu a po tom sporu je přístupná pro veřejnost. Snahy znovu jakým způsobem na tom vydělat a v zásadě okrádat ty lidi
protože se tam začátkem absence objevily letáčky nalepené na té zítce, že vlastník parkoviště vyzývá k zdržení se užívání těchto parkovacích míst a žádá ty uživatele, kteří nemají smlouvu tak s vlastníkem, aby si ho nějakým způsobem vyřešili a více, který odkazuje na webové stránky e-parking. Takže můj dotaz je, jestli o tom víte něco, se s tím děje a v zásadě i varovat zároveň ty obyvatele, aby na to neskočili. Děkuji. Děkuji za tu připomínku nebo za ten dotaz. Víme o tom, hned jsme se spojili se zástupci družstva, kteří se soudí s RG Parkingem. My, co jsme se soudili, tak tuším, že jsme ty soudy vyhráli, že jo, jestli to říkám správně. Oni tam udělali takovýto vlastně, nebo asi RG Parking tam vylepil nějaký tyhle letáky. Tím, že se k tomu přiznali na těch stránkách, tak to asi byli oni, ale byly to A4 papíry normálně. S tím, že já mám tuším 8 let na schůzku se zástupcima družstva, abychom koordinovali nějaký postup a aby mě informovali, jak daleko je ten soud, který oni mají stále s RG Parkingem. To je zatím všechno, co k tomu vidíme a co můžeme dělat. Soudně se podařilo vyřešit, že se odstranila ta závoda, všechny tyhle ty věci, ale co má RG Parking a jeho zástupci v hlavách, do toho fakt nevidím. Zjistíme, uvidíme, ale díky za tu připomínku. Pan zastupitel Hendrička. Dobrý den. Já bych se chtěl vrátit k tématu kozla rekreačního objektu. Ještě jednou díky za návrh pana starosty z minulého zastupitelstva, kdy na základě našich námitek vlastně byl pan docent Prahus, kterého se asi teď zeptám, nechci vyvolávat, pověřen tím udělat tady nějakou rozvahu a výhled. Byl jsem osloven panem docentem, děkuji, dávali jsme tam za náš klub nějaké připomínky. Chtěl jsem se jenom zeptat, jestli se ta záležitost dneska posunula a to je vše. Díky. Tuto chvíli neposunula v tom smyslu, že když jsme dali ty připomínky nejenom vy, ale my všichni, co jsme chtěli, tak žádná firma to nechce dělat. Protože on to není v zásadě pouze audit, ale on je to vymýšlení provozního modelu, jak by to měla fungovat. Pokud vím, tak školský výbor toto na poslední jednání projednal, chce si nechat vyčíslit nějaké informace nebo vyčíslení nějakých investic do kozla a podobně. Z toho vyjde, jestli je nebo by bylo účelné to prodat a pak uvidíme, nebo nechci, aby zazněla zase nějaká falešná zpráva, že to chceme prodávat, to ne, ale kolik bylo nainvestováno, jaké je to využití a potom budeme hledat dál s nějakými daty někoho, kdo by nám k tomu něco dále řekl. Ale nikdo z velký pětky si tím vůbec nechtěl zabývat. Pán Zeman občan se hlásí. Dobrý den, jako občan vidící na Praze na Velké hore, musím se připojit k těm, kteří říkají, že ulice totálně selhala. A ono neselhalo jenom to, že nebyli schopni nastoupit a pořádně dělat, ale ono jim taky selhala technika, taky smetáky byly na nic, co měli na těch Turcích. Na to bylo to úplně tradičkama, ovšem ty to neměli. Potřeboval se docela dlouho, jak s tím zápasej. Tak si říkají, že ty pracovníci nestažili, ale jako ten výsledek vůbec neodpovídá. To, že tam Marta lidí nastoupila zrovna osobní, potom co ta klameta začala, když už v podstatě končila, tak to bylo opravdu jako trochu pozdě. Kolik lidí tam přišlo k úrazu, nevím, ale prostě je to bída, prostě řečeno. Tak, děkuji, otevírám bod různé. Pan zastupitel Motismu, nebo někdo ještě chce různé, ale... Dobrý den, já bych chtěl poprosit pana starostu, jestli jsem ze všeho připravených prací ohledně výstavby bytových domů Lžimi hned vedle obchodního centra. Mám tu usnesení v ruce z roku 2009, kde byl většinově odsouhlasen prodej pod obchodním centrem, včetně ploch, kde mají stát tyto bytové domy. A jen pro představu,
stát, jen pro představu, spolek, kde má stát bytový dom Alphabet. Beta město utržilo zhruba 8 milionů korun, což je asi jeden dvoupokojový byt v tomto projektu. I s přihlédnutím, že se jedná už o 14 let starou záležitost, až dnes jsou vidět úplně důsledky. Tak bych se rád zeptal, jak je možné, že jste tehdy hlasoval pro prodej pozemku pod rukou soukromého investora pro technickou cenu. To jste neměl v kompetenci starosty zjistit, v jakém územním regulačním plánu pozemky se nachází. Děkuji. Pan zastupitel Vítra. Já jenom tím, že se blíží svátky Lidla míru a zároveň v lednu nás čeká to roční výročí do volby výborů, tak bych chtěl poděkovat za činnost a vůbec, jak ty výbory probíhají, a to jenom nejenom členům a předsedům výborů, ale i zaměstnancům úřadu městské části a za tu součinnost, za ten rok. Já také děkuji, paní zastupitelka Vero. Já bych chtěla říct, že Alty a Vodě, jak prostě bylo napsáno, že pan Vodráška byl vlastně v kontaktu s panem senátorem ohledně těch domů, tak láska o tom vypadá vůbec nic není, že by sám mluvil. A ani si myslím, že je naše chyba, že jsme se potom začali bránit a postavili jsme se na straně občanů, protože mohli připadá jenom, že už jsme se snažili vlastně asi to bylo spáchané. Díky. No to já mám dopis, kdy jsem vyzýval pana senátora Lásku, vzhledem k tomu, že je erudovaný právník, aby v souladu s naším usnesením nám pomohl, abychom šli společnou cestou, a na to nebyla žádná reakce. Já někdy ten dopis můžu i přinést. Tak, paní zastupitelka Bero. Možná pokud nebyla žádná reakce, tak se to pásilo, že vůbec nedostalo, tím pádem tam se taky stane. A tím pádem teda nechápu, když jste s tím nesouhlasili, proč to bylo, co vlastně byl ten problém, který pozemkuje? Dobře, já jsem nechtěl úplně reagovat, ale tuším, že v roce 2009 požádal vlastník obchodního centra, tehdejší vlastník, myslím, že to byl Majino nebo někdo, hlavní město Prahu, aby hlavní město prodalo pozemky pod obchodním centrem, včetně těch parkovišť, vlastníkovi Majinu, protože hlavní město s těmi pozemky nemohlo nijak disponovat, protože to patřilo Majinu. Proto bylo hlasování na zastupitelstvu hlavního města, kde bylo 65 zastupitelů, já si nějak nevyvinuji, a souhlasili jsme s tím, že vlastníkovi budou ty pozemky prodány. Je to zhruba obdobné, jako někdy budeme pravděpodobně hlasovat, abychom převedli, ať už za peníze nebo bez peněz, bytovému družstvu Rotavská pozemky, protože jim nad nimi stojí baráky, včetně přilehlých parkovišť. To jestli za 10, za 20 let někdo z bytového družstva Rotavská řekne, že na tom pozemku, který je třeba parkovištěm, chce postavit nějaký dům a splní všechny parametry, to už je věc samozřejmě jiná. Ale je absolutně nadbytečné teď tady obhajovat, proč jsem hlasoval pro prodej. Hlasoval bych znovu, protože to bylo zastavěné území parkovištěm a obchodním centrem, kde byl návrh hlavního města majetkového odboru příslušného radního s tím, že je navržen prodej těchto pozemků bez znaleckého posudku. Tak, jak si to vybavuji z roku 2009. Takový usnesení bude na hlavním městě samozřejmě celá řada. Tak, dále různého. Nikdo se nehlásí, končím dnešní zastupitelstvo. Přeji vám krásné svátky. Přeji vám hezký advent a vůbec užijte si ve zdraví všechno a těším se na zdraví. Děkuji, na zdraví.